skutku, co ty o ženách víš? Chceš si získat ženu? Pak ti stačí sledovat jediné místo ve městě. Dávej pozor. Tohle já dělat nebudu, Glene. No tak krásko, nebuď přízemní. Ty jsi zvrhlík. Hele, nezvy, nechci, aby sousedí viděli tlustou obstarožní štětku, jak mi ječí na zápraží. Dětku? No, asi bych měla jít dovnitř. To bys měla. Nevídáno, proč by Kruci reagovala pozitivně na tak negativní komentář? Leda, Briane, že nám se líbí, když s nimi jednáš jako s povlem? Vážně nevím, jestli je to tak černobílé. Kápnul jsem na to, viď? Ženy vždy oslovuje, když je ponížuješ. Dobrá, Olivie, poznáš mnohem drsnějšího Stewieho Griffina. Čau, kotě, zarandíme si v sobotu večer? Stewie, o co se tu snažíš? Říkala jsem ti, že mě berou úplně jiné typy. Vážně? Já ti povím, co tě bere. Být šereda. Stewie, teď jsi tak zlý. Ne, kdybych byl zlý, tak jak si otevřela, řekl bych, nazdar poďobanče, je Olivie doma? Vůbec jsem tě totiž nepoznal, protože tvá pleť, Olivie, má strukturu k nerozeznání od dekorační dýně. Takže tě vyzvednu v 7? To bude skvělé. Souhlasila. Hrome, jsem drsnější než ten gepard z reklamy. Ty bláho, není lepší bubeník než Neil Peart. Svět se k subkama s tebou zamává.